Čusan, rybáři, rybářky, rybarčata, tak vás vítáme u dalšího nového videjka a jsme úplně na novém revíru. Jak se to tu jmenuje, Maxi? Vzpomínáš, co jsem ti říkal? Nespomínám. Nespomínáš, jsme prostě to revír Ostravice a je to Kuboň. Kuboň, a ty víš teď, jestli to je jednička nebo dvojka, protože jsme si ještě nestihli zapsat ani povolenky, protože náš Vercajk... Já asi vím. Tak řekni. Myslím, že dvojka. Náš Vercajk, jak můžete vidět, tady... Asi dvojka myslím, že to měla být. Tady máme výbavu. Takže dvojka, jo, myslíš? Aha. Dobré, tak uvidíme, kam se schováváš. Tady. No, a jak určitě slyšíte, úplně nás perfektně slyšíte, i Maxi, i mě, že a tak, a víte, proč to je? Že máme nové mikrofony. Přesně tak, tady u krčku máme nové mikrofony, abyste nás dobře slyšeli, protože můžeme krutit takhle hlavou, otáčet se vám zády, zátkem protože a jak chcete. Protože předtím se nás neslyšeli. Přesně tak, tak jsme říkali, to tak nejde, vy nám musíte rozumět, jak gestikulujeme. Tak jsme si pořídili ty mikrofony. Přesně tak, takže dost už keců a jdeme co? Zapsat si povolenky. A jdem na to. Přesně tak, tak jdeme, raz, dva, tři, teď. Můžete vidět, tak máme připraveno, máme tady připravené v krmítku feedrovém takzvaně patentku a na tom ještě v tom navíc máme, jak bych to řekl, extrudovaný, aktivní extrud přichutí patentka. Takže jsme dneska patentkovi, protože je jaro, což znamená, že ryby potřebují proteiny, takže oni chcou papat žádné kukuřice, medy a takové nesmysly, to oni nechcou, oni chcou papat. Takže už máme připraveno. Tady v raketě máme takový partikl kukuřici, pšenice a konopné semínko. Tak doufám, že se nám moc ty rybičky nezblázní z toho konopného semínka a budou nám žrát jak vsteklé. Takže jdeme nahodit a držte nám palce. Takže beru první prut. Já doufám, že si to tu někde hned nechytím. Tak. Krásný hod. Tak. Čup za to. Cvaklem tady. Volnou běžnu brdu povolíme. Tak. Tady připevníme swingera. Krásné. A zapneme pípáček, jenom to máme jak křivě. Tak, a zapneme pípáček. A je to. Tak. Tak první prut připravený, jdem nahodit druhý. A jak můžete vidět, tak nám krásně do toho začíná pršet. No, co víc si přát. Ale věříme podle toho, jak to všechno vypadá, že to je jenom přeháňka. Mhm. Tak, trošku víc vpravo, a už jsem si tam chytnul, tak. Krásný hod, opět krásné metry. Svakneme sem, to šupneme sem. Ještě ho můžeme trošku přitáhnout, lehce, povolíme volnou běžnou brzdu a zapneme. A jak můžete vidět, tak jestli pojádáte na špičky, protože tak je krásně máme hluboko ponořené, takže to máme hodně do hloubky, tak snad se nám to někde nechytne, že budeme přitahovat. No a teď jdeme zkusit zakrmit raketou. Super, super. Tak, vydrž prosím tě, nejsi z cukru. Dobré, já to vydržím ještě. Koukejte lidi, jak máme tady úplně zapršené. No. Tak. Ještě dvakrát bude nahazovat. Tam a vidíte to, jak to tam je? Potom Marty tahá. No super. Vypadá to jak ryba, akorát chodí to po vodě. Tak. Marty už to bere. Zakrmené, tatrmané. Tady máme krásný strom, kterou si to přeme. Jo. Tak, tu se trošku schováme. Ještě... Kytičky pryč. Tak. No, si nesednu.
To je trošku mokrý, Ježíš Maria. Takže máme nahoze, ne? Za chvilku to snad přestane, už teď to zase to ustávat, slyšíš? Nádhera. Ale schovem se, když tak skočím do auta pro deštník, uvidíme, jak to půjde. Každopádně nebalíme to, protože já mám takový pocit, že nám dneska ty ryby budou brát. Já taky. Jo, takže každopádně nám držte palce, my to jdem poschovat, tak se tím čauko. Tak jak můžete vidět, už jsme v cajku, už jsme si dali deštníček, velký na nás. Takže jak můžete slyšet, asi to nebude jenom tak přehajka, ale za to je krásný vzduch, že? Asi to doblíkám, takový jenot. Jo, odepni si to u toho krku, ať tě jde slyšet, já nevím, jestli tě uslyšíme. No, tam máš mikrofon. Takže, dobrý. Schovaný zatím, si jo, schovaný. Je tady zima, no. A tam máme druhý deštníček na věci. No a jak se podíváte, tady máme připravené. Když se nám tu odpojil swinger, ne, to jenom spadlo dolů. Tak to je dobré, to přitáhneme. No a budeme čekat, na nás to počasí přejde, no. Doufám. Což to je hruza, co se tu děje. Že vám to takhle krásně zeberu. Zleva doprava. Nějak krásné místo. Jen na to, že tam naproti, když se podíváte, tak tam jezdí auta, bačí tam dálnice. A jinak v pohodě. Tak a teď z našeho ukrytu a čupenky, opatečky schované pod tím deštníčkem tady a hned na to navazuje náš velký deštník. A jak můžete slyšet vedle, Max je spokojený. Ten pár hry, že? Co víc si přát? Pet simulátor. Pet simulátor, no. Paráda. Tak. Krásné. Ale na hladině jsem tam něco zablubka, tak by snad mohlo něco zapípat konečně. Tak uvidíme. Možná. No, musí. Není možné už. Zatím žádná změna, akorát Maxovi začala být trošku větší zima, že? Zimečka, tak je přikrytý v dečce. Je vlastně naprosto neohrožen. No, ale mě tak napadlo, protože nám začaly rybičky trošku po hladině tady blbnout. Protože asi tady to padá ze stromu, z listí a tak, tak oni papkají. Tak jsem hodil takzvanou kukuřici foukanou, neboli popcorn s přichutí a la krab. Jo, a hodil jsem to takzvaně na mlaskačku. Jo, prostě na volno, položené a máme to tam někde na vodě hozené na hladině. Tak uvidíme. No a jak se můžete podívat tady, normálně voda se zvedá. Kurňa, už máme 3/4 prutů pod vodou. Tak to budeme muset tež přehodit, zkusit znovu nahodit. No a uvidíme, a trošku to potáhneme dál, ať to za chvíli nelovíme celé ve vodě. Tak nám držte palce, protože snad ta mlaskačka takzvaně zabere. Tak, už mám prut připravený první, tak se můžete podívat. Už to zase tady máme pěkně na krmítku. A stojánek už jsem taky připravil. Takže jdeme na to. Teď si to tady odsud pěkně vytáhnu. Je to na stojánek. Stojánek, ano. Tak. Půjdeme nahodit. A pak půjdeme na druhý. To bylo blouk. Tak. Volnou běžnou brzdičku. Zapneme. Svingříka. Tak, první prut připraven. Tak, jdeme na druhý. Přitáhneme, dáme, hezky. Na hřadičku, jak vidíte, Losozen patentka, pepeckovní, jo, extrudy aktivní bílé na feeder, což my máme, feederové krmítko. Máme na háčku, možná stačí trošku jenom takhle. Jo. A teď si vezmeme krmítko. Ale s patentkama. Tak. Šoupnu. Teď si hodím tam. Přidržím si to. Možná si se mi to povede. Tak. Namačkáme. Uhňahňáme. No, nějak co z toho vyšlo. Nějaký nepodárek. Ale i s tím se musí pracovat. Tak, jdeme na to. Doufám, že se mi to nestřepne, než to půjdu nahodit. Aha, zkouška.
prošlo. Zkouška siren. Prošlo, nemám házet. Opět si dovolím trošku rovidíčky. Vidíte tady nahoře. Házíme. Do pytla. Jsem moc nepovedl. Šajze kace. Tady mi něco nepovedl. Úplně na ono. Úplně. Do prdele. Hezký náhod. No. Tak to hodím bez náhody, kašlu na to. No. Ježiši, nás zatělo nějak moc daleko. Fyzika, volnoběžka. Zapnem. A dobré, dobré, finito. Tak jak můžete vidět, i nová technologie nás opět zradila. Jo, takže už si moc nepamatuju, co jsem vykládal, ale nicméně budu se vám snažit říct to, co jsem tam odvykládal. Nejspíš tady vykládám, že už nám přestává pršet, když zrovna chceme zbalit. Nicméně celkem jsme promokli, i když jsme tak jako byli rychle nachystáni. Ale ukazuju tam, nebo vykládám tam, asi že nám tam skačou rybičky na tom rybníku, protože se udělalo fakt jako pěkně teplo. A teď vám tady ukazujeme, že už jsme skoro zbaleni, tam máme vercajk, jo, takže už nás zbývají zbalit jenom ty pruty, které musíme schovat. No a že je moc hezky, no. A taky, že jeden chlapec nám vykládal, jak jsme přicházeli, že už tam seděl o 12 hodin a my jsme přišli v 5 a že neměl ani jeden záběr. Takže snad se nám příště podaří, protože ty ryby tam opravdu skakaly. Přesně tak, ale my se nevzdáváme, my jdeme za to dál. Takže uvidíme, co zase příště. Něco tam pořád vykládám, ale už vůbec nevím co. Škoda, že neumím odezdělat z hertu. Ale Maxim kýve, takže s tím souhlasí. Takže příště, čauko!